Shit, dobře, tak si to dáme někdy Ne, ještě, příště. no tak jako už to můžeš doříct, už jsi Dobře. začal, jestli to No nejde ne, dlouho. já jsem chtěl říct, že třeba mně se líbilo, že my samozřejmě s Tipsportem jsme domluvili nějakou spolupráci, ale líbí se mi, že oni řekli, hele, jako dělejte si, co chcete, jo, prostě my jsme řekli, jako nás to nezabije, když to jako zmíníme a vypropagujeme, že si myslíme, že to je i zajímavý pro ty diváky, vy navíc tím, že tam máte náš stream, tak nás můžete sledovat a přímo tam teda sázet, ne, že bych tohle vás k tomu chtěl úplně navádět, ale tak někoho to baví a spousta z vás už je plnoletá, takže je to vaše věc, co si děláte se svýma penězma, takže hurá do toho. A jak jste viděli v té minulé hře, tam mimochodem v jednu chvíli byly ty kurzy docela zajímavý na Alianci, tak pokud využijete takovýhle příležitosti a vidíte, že ten tým hraje kombičku, který to v půlce hry má zlomit nebo může zlomit, tak proč ne, že jo? Je to příjemný vždycky skončit tu hru ještě s nějakým plusem v keši. Tak my jsme trošku zaspali, takže už jsme v půlce toho, nebo spíš na konci pikování, pojďme to rychle projít. Na straně Navi Propet, Oracle, Shadow Demon, Luna, takže to jo, kdybych se na to takhle podíval, bych ti normálně řekl, že ty týmy jsou prohozený, jako co se toho piku týče. Z nějakého důvodu bych řekl, že to, co mají navíčka, by mi víc pasovalo právě pro Alianci. To je takový přežitek asi spíš. A na straně teda Alianci jenom rychlosti Kotl, Bristleback, Witch Doktor, Ursa, že částečně se drží toho, co měli minulou hru. Právě, že jako, ok, já chápu, že ten Furion je takový zavádějící v tomhle tom, ale mě by ten pik, co má Alianci, víc furt sednul k Alianci. Právě z toho důvodu, že oni teď milujou to greedy kombičko Bristol Kotl farmící. Teď otázka pro mě je, jestli myslíš, že k tomuhle si ještě vezmou toho dobře, jak už se nevezmou Magnuse. Tak, tahle otázka je zodpovězená. Tak jiná, jestli si k tomu vezmou nějakou kvopku nebo puka, protože furt si myslím, že potřebují, anebo potřebují. Oni chtějí mít nějakého takového utility hrdinu na midlu v rukou S4. Tak ještě to může být Luna na midu. Ne, nemůže, Lunu má navíčka. Jo, pardon. Víš to, já už jsem tak zažitej prostě to, že je to prohozený, že to možná budu trošku plést, ale ty mě vždycky opravíš, takže je to v pořádku. Ale navíčka, já nevím, jestli si to všimáš, ale oni mají fakt super babysitovací setup pro tu Lunu. Ale jako mega babysitovací setup. No, to je... Jo, jako to jako určitě, to jednoznačně má. Oni budou schopní zachránit kohokoliv, na koho skočí ten Urza v tom fightu. Jako tohle je hra, kde popravdě ani nevím, jestli bych chtěl hrát Urzu, když na to teďka tak koukám. Tak já bych to možná doplnil, a proti Oraklovi ve skutečnosti podle mě nechceš téměř nikdy hrát Urzu, jo, protože ten hrdina tě podělává hned dvouma spellama totálně. Jo? Jedno je samozřejmě to účko, dobře, tak to ten podělává jako všechno, když samozřejmě má rychlý prsty, ale mega moc ho podělává ten Fate Edict, jo, protože to se úplně nabízí tenhle ten stupidní spell na tu Urzu házet. Já třeba, když jako hraju na publiku, tak já fakt a vidím proti sobě Urzu, tak já cíleně toho orakla pikuju a místo ty jedničky, což je ten slow nebo ten stun nebo disable, jak tomu můžeme říkat, normálně masuju ten Face Edict, jo, protože to trvá jak dlouho? 4 vteřiny, 5, 4,5 vteřina, má to cooldown 7 vteřin, jo. To znamená, že ty toho Urzu budeš vypínat na 66% času, když si ho pohlídáš, jo. Ale samozřejmě nejdůležitější mu to hodit po tom, co on iniciuje. A on tam fakt prostě se plácá jak ryba na suchu a nemůže dělat vůbec nic, jo. Ano, ono se to lépe řekne, než udělá, takže uvidíme samozřejmě. Protože když Aliance bude iniciovat třeba se smoukou, tak Urza je známý tím, že má ohromný burst damage a když prostě ten Oracle to nestihne, no tak je to jako k ničemu a je to jenom hezká pohádka v tu chvíli. Tak je to nakonec skutečně pak, nebo puk, chcete-li. My říkáme radši puk, protože rádi počišťujeme. Pro ty z vás, kteří to trápí, tak je to pak. Nic zvláštního, paka jsem tam dost čekal popravdě. Ale zpátky k tomu, o čem jsme se bavili, já si myslím, že to bude mít fakt složitý, no, Loda tady v téhle stíře. Bude muset doufat, že buď mu tým připraví ty killy, anebo že ty hrdinové budou muset použít ty spely na něco jiného a on si pak jenom vyzbírá to, co tam zbyde kolem. Pro mě teďka nejpodstatnější otázka je, jestli navíčka tentokrát budou trochu víc kontrolovat ty, to farmení toho Bristlebacka. Predikce! Predikce, hráč s nejvyšším networkem na konci hry, no tak to je
Jo, to si myslím, že bude... Že teď už otázka nejdřív, kdo vyhraje, Dané, tyjo. Dobře, tenhle predikci nechám nakonec. Věže, total number of tower kills before, tyjo. Ne, dobře, 6 až 10. Hráč s největším networkem v této desátý minutě. Desátý minutě, jo. Tyjo, to a kde začíná Furion? Ne, počkej, kde začíná Art Style? Jo, ne, Art Style to nebude. A kdo bude mít nejvíc? No tak Aliance musí mít nejvíc Roshan killů. Tyjo. A já jsem dal teda, že nejvyšší network. Já... Tyjo, teď si trošku protiřečím. Dandy dobře. Bude mít nejvyšší network. Ne, Dithyria, měním to, protože oni budou fakt babysitovat tu Lunu a ona bude farmit jako blázen. Ne, bude to S4, já dávám všechno S4. Já mu věřím prostě. Není to úplně ortodoxní typ, ale já věřím, že S4 potočí. No a jak jsou ty linky, jak to vypadá, pojďme se na to podívat. Puk by měl být teda na midu za Alliance. Oni jdou, kecáš, oni jdou fakt pro brzkýho Roshana, really? Tak jako je to Aliance, jo, to já jako samozřejmě akceptuju, jo, ale... Generál, co, jdeš se podívat? Hej, ne, jak kupuje čas, děláš si srany. No to hlavně vypadá, že se prali o runu a generál teďka je zaměstnaný tím mikrováním, S4 musel popnout ten Fury Fire, aby neumřel na ten last hit. Otázka je, jestli ho teďka ne, on má ten... On do toho neskočil, S4. Ne. A teď je otázka, jestli to pan generál půjde zkontrolovat, protože Loda prat... Hej, on to neskontroluje. Oni ho fakt stihnou dát, tyjo, tak to si děláš srandu. Že ty linky jsou prázdný. Ne, tak oni ty měli plný ruce práce, oni fakt toho Ursu dají, na to se zeptá Ursu toho Roshana, takže... Roshan teda v rukách týmu Aliance, najednou Ursa 2,5 levelu, Witch Doctor taky. To je mimochodem ta dvojlinka na lehký, proti ním teda Furion, který už má dvojku taky. Na midu už jsme viděli teda Puka, proti němu bude stát Brewmaster. Umřel Bulldog ještě. Jo, to jsem přišel teda na těžký bude teda Aliance, Kotl s tím Bristlem, proti ním teda trojlinka Oracle, Shadow Demon a Luna. Když by mohl umřít generál dole, který tam ještě těma stromkama nahání EGMa. Aby se s tím nemohl prát, ale Lore si pro něj došel, no. Síla druhého levelu na Ursovi. A boty. Bude komplikovaná linka, musím říct teďka, proto EGM se nechá zabít od creepů v lese, aby byl rychlej z doma a rychlej zase zpátky na lince. To já jsem trošičku skeptický toho Brewmastera na midu, jo, jako dobře, já chápu, že navíčka mají teď extrémně silný pushovací potenciál, jo. To je v kombinaci samozřejmě s tou Lunou, která boostuje všechny kolem sebe, pak je tam Furion, který sám o sobě může splitovat nebo pushovat jako v pěti, to je jedno. A Brewmaster samozřejmě taky vzhledem tomu jeho účku, jo. Tam bude to trošičku rizikový s tím, že v tom účku oni ideálně budou chtít někoho zabít, jo, protože ta panda bez toho účka je relativně slabá. Kolik chybí, jo, Loda má dost na vrch, no. On hlavně síla, ten trade byl ve skutečnosti dost dobrý, protože to Fibíčko není zas tak neuvěřitelná nálož goldu, ale tohle je mraky zkušenosti a goldu pro Aliance, takže já si myslím, že mě nemusí trápit ani to, že na začátku přišli o toho Plaka. Na medlu se teďka zapojil Sonyko do akce. Ale pochybuju, že budou chtít něco zkoušet. Panda si ani nevzala to šlápnutí mimochodem. Kecáš, no jo, nemá fakt vymaxovaný pivo. Pivko a pasivku. Ty jo, oni mají fakt asi velký strach z té Urzy. A tak to je i kvůli tomu, aby on tam na tom midlu něco udělal, protože je těžký jako na co použiješ to sešlápnutí proti Pukovi, na nic. Takže ona by tam ty první 2-3 levely měl co dělat. To je vlastně pravda. Aby jako úplně neprohrál tu linku, čímž by si samozřejmě zbytečně zkomplikoval život, tak si prostě vzal to, co tam měl. No. To, co tam byl schopný nejvíc využít. A pozor, dole rozjíždí generál, ale Urza vypadá, že je hladová, takže z tohohle by se Furion neměl dostat a opět Jízek umírá. Já jsem to říkal, víš co, ty, já nechtěl bych hrát teďka v roli toho Furiona, to je skoro na to, aby šel do lesa. A tím, že teďka jsem ještě doportil Oracle a Ake na druhé straně poctivě stakuje aspoň ten camp jeden tomu Bristlebackovi, tak ani ten Bristle se nebude mít úplně mizerně.
Oni tam spolu pozbírají nějaký zkušenosti, vyfarmili nějaký goldy, teď ho teda Ake opustil, takže už mu tam nemůže stakovat. Jo, on si dokonce Ake kvůli tomu koupil Iron Talon. Jo, no, chce si pofarmit evidentně. Tak ale oni ví, že zase jo, proto hrajou tak často, ale proto tak často Aliance hraje Kotla, protože ví, jaká je síla toho hrdiny Kor, když se mu povede dodělat ten Naganem, takže oni opravdu chtějí být aktivní, chtějí rychle pozbírat ty věže, nechat Akeho něco nafarmit a pozbírat pár itemů taky, no. Což je dost nezvyklý u nich, nebo takhle. Oni jsou dobře známí tím managementem toho, nebo tou distribucí těch goldů. Že jsou si moc dobře vědomí toho, kdo farmí, ne jaký dole. Ten farmí. Dole se teďka obrací karta, že by tentokrát někdo rozjížděl Ursu. Ursa teda dropnul ten Aegis, nebo přišel o ten Aegis, teďka si tam našel target v podobě toho... Jo, on by ho, zabil tím šlápnutím. I kdyby EGM nedal ten lázy, tak by ještě se šlap. On jinak Loda se nechal... Pro Lodu. On jinak Loda se tam nechal víceméně zabít od týve, že jo? Že on už se chtěl zbavit Aegisu a potom teda Navíčka tam vycítil nějakou příležitost, ta se úplně teda neuplatnila. A... Tohle je přesně Urza, kterého nechceš potkat. Toho, co má dobrý začátek, má killing spree, bude mít ty svoje malý itemy rychle. To já se dívám, že si normálně koupil teď tu masku, tyjo. Když měl těch 13, tak už bych pomalu očekal, že skočí snad i po té dýce, tyjo. Ale jak oni to tak nikdy nepotřebují. Tak kvůli tomu sustainu. Ale jo, já tomu, chce vydržet tomu, tomu samozřejmě rozumím. A zatím to nevypadá, víš co, že by ho něco brzdilo v tom nafarmení té dýky, takže oni teď budou zabíjet i bez té dýky, takže ji nepotřebujou, bude mít ten sustain na lence a tu dýku bude mít o 4 minuty později, no, se už svět nezboří. Když se tam dole střídají oba ty supporti, před chvíli tam byl Sonic a teď už tam doběchy Artstyle. To já sám má čtyřku, to není zase tak pozor! Čtvrtý level, já nevím úplně co jsi sliboval. Dobrý, nebude tam to sešlápnutí, ne, že by bylo vyloženě potřeba. Já nevím, jestli někdo v Navíčkách poslal to společný memo, že Urza je fakt feednutý a měli by se mu všichni vyhybat, core supporti. Já myslím, že tam není jediný hrdina, který by se mu neměl vyhybat, možná ta panda, tyjo, a to ještě když popne účko. Víš, co on tam přišel jak pán, kouká na Urzu, co má pomalu 8. level, má fázovku. A říká si, no tak, it's time to farm, man. Ty hele, ty přišel Dendy dolů. Hele, ty, on má takhle? Z midu, má 6 mimochodem, jo. Urza má 7,5, má o level víc než Dendy z midu, jo. Tak dobře se má, ty jo, ve skutečnosti ten Ursa. No, pocit, že Dendy tam teď přišel jenom proto, aby řekl, že je, jako je v té hře taky a že by tam dole se měli umravnit, jinak tam ještě se vrátí. Hej, kluci, mě ještě nezabil, tyjo, tak co, kdo je další na řadě? To bylo spíš takový to a dole opět rozjetej artstyle, tentokrát nebude potřeba ani Ursa. Ten port hned máš šestku, má šestku i s tím Vyžidoktorem, v 7. minutě, no to si zeměláš srandu. To je vlhkej sen většiny supportů tohleto. Má větší level než ten midlař. Má víc zkušeností v tuhle chvíli než ten midlař samotný. To je tak smutný pro Navíčka, nezávidím jim jejich situaci. Tak jako dobrý. Brzděme, ať to nevypadá zase, že nadržím Alianci, protože ve stejné pozici minulou hru, nebo v obrácené pozici byla Aliance a taky se jim podařilo to obrátit, stačilo jim k tomu prostě povedených 5 minut. A stejně tak si myslím, že tady se může spálit Aliance, jo. Tam stačí, aby jednou Loda overextendnul nebo ve dvou akcích podcenil to, co může a nemůže si dovolit a výhoda je zahozená, takže ještě brzo na to, aby někdo jásal. Myslím si, že Navíčka pořád ještě mají free farmící Lunu na vrchní lince, která toho Urzu jakoby pomalu dotahuje. On samozřejmě tím, že sbírá ty killy, tak má značnou výhodu před tou Lunou, ale v tomhle zase Deterea je prostě robot, no. Já určitě jako nechci nic hned podceňovat, protože Navíčka mají pořád ten strong five-man potential, jo. Jo. Oni s tou Lunou budou extrémně silní, naopak jsou tam ty pesky supporti, ke kterým se... Když budou dobře stát, tak ten Ursa bude mít co dělat, aby se vůbec k někomu dostal, jo? Takže ono, teď to vypadá úžasně v té laning fázi, ale potom v těch fightech, tak tam se může Aliance fakt extrémně spálit.
Teď bude klíčový, nebo velice důležitý, aby si ještě Aliance pohlídala toho dalšího Roshana, že to bude zase další extra boost ještě pro toho Ursu, který mimochodem bude mít za 200 díků. Tak hlavně navíčka by chtěli najít využití pro toho Furiona, jo. Oni ho nebrali proto, aby jenom farmil jungly, bohužel vzhledem k vývoji těch událostí mu nic jiného nezbývá v tuhle chvíli, ale oni, když najdou příležitost pro toho Furiona, tak zase to je velký eso v rukávu, který mají schovaný a můžou ho využít ve chvíli, kdy bude potřeba. Jak je na tom puk na midlu, ten teda koupil Partredu, Nulák a Rendropu, takže díka není úplně na blízku, Dloda koupil tu díku, on to vyšlo úplně, jo, to je přesně ono. Fakt, on utratil všechny ty goldy a potřeboval další jenom 4 minuty k tomu, aby koupil tu díku. No. Jo, no. To znamená, že teď máš minutu 50 na Vladimír a to bude 11. minuta a v tu chvíli je ten Urza... Já si nejsem jistý, jestli ten Vladimír vůbec bude dodělávat, tjo, protože on už... Teď už to není jako tak automat, že bys ho chtěl udělat, i když zase se Aliance bude chtít pushovat, tak proč ne, jsou to armory navíc. No. Ale ani bych se nedělal, kdyby sáhnul už po něčem jako jiným, jo? Protože on potřebuje hlavně tu masku, kterou už má. A ten Vladimír už tomu Urzovi v tuhle tu chvíli za stolik jako nepřidává. A pozor dole, opět nějaká iniciace na Shadow Demona, Účko tam přišlo, schování a ještě Účko na Ursu! On ještě využíval toho Urzu, z toho by se mohl dostat, nebo on se z toho dostane. Otázka je, co s tím teď udělají Navi, portil tam Furion, který chtěl někoho z těch hrdinů odchytit. Ale nakonec si to netroufnul, protože si uvědomil, že on by sice někoho z nich odchytil, ale automaticky by umřel. Ten Urza by ho nenechal přežít ani 2 vteřiny. Takže nemělo smysl tohleto tradeovat. A Bůh ví, jestli by toho Urzu oni vůbec zabili. Okamžitě smoke jdou pro Roshe. Tak ještě než zabil Roshe, tak pojďme se podívat, on tam není ještě, jak to vypadá na grafech, zatím jednoznačná výhoda na straně Aliance, skoro 4000 goldů, když se podíváme na zkušenosti, jak tam je to nějakých 2000, ale myslím si, že pokud fandíte Alianci, tak v tuhle tu chvíli byste měli vykouzlit úsměv na tváři, pokud fandíte Navi, tak vytahujte kapesničky, ale ještě se to může otočit. Navi teďka dodžnuli ten smoke, který ještě chtěli využít, ale Navíčka jdou dopředu, oni si našli Akeho na midlu. Panda využila ty čerstvě koupený díky a teďka ještě odchytěj Fuka, který přišel o ten orb, z toho nestihne odpurtit, takže double pro Navíčka a můžou pokračovat klidně dál, když budou chtít. Problém je, že mezi tím tam Urza, ale Bristleback stačil sfarmit ty staky těch ancientů, takže o to, u tuhle příležitost Navíčka přišli Urza. Bristleback z toho má Vanguard. Takže teoreticky Bulldog se může taky zapojit už do těch fightů a začít se prát. Pozor, on má Vanguard a 11 k tomu, takže já předpokládám, že on zase půjde pro ten mekáč, aby si trošičku usnadili ten mass fight. Pozor na midu! Bude tam nějaká akce. Nepředpokládám, že tuhle věžku teďka... No, tak taky nedopušou, dobře. Ten progres té Luny je opravdu dobrý, jo. A... I přesto, jak naprosto kouzelný a úžasný začátek. A Urza dole, možná v problémech. No, teď bude mít co dělat, aby z tohohle z toho odběl ven, ani ulti mu nepomůžu už tuhle chvíli. Navíc, Navíčka objevili toho Roshe. Takže minimálně ho teď budou hlídat, pokud se sami nerozhodnou zabít. Oni nemají zase tak příšerný lineup na Roshe. Tohle byl velice sympatický play od generála mimochodem, který, já nevím, ty jsi to viděl, on tam nechal jednoho toho Treanta, který prozradil zase tu Urzu. Že hezky si to pohlídali a díky tomu ukořistili tenhle ten tučnej kill. Jo, on už tam teď stojí permanentně, a tak jako to je správně, víš co, já si myslím, že to se jim nesmí stát, aby jim znova proklouznul ten roš mezi prstama. To bych považoval za ultimátní blunder ze jejich strany. Na midlu teďka hodně odvážně Jim proběhl, tohle já bych si teda netroufnul před tou Pandou, ještě když vím, že za ní jsou oba ty supporti. Tenhle ten support, jo, ten má tak nosánek nahoru, že si chodí úplně kudy chce. Tak hlavně, jo. Je tak už jednou umřel. Luna už ztrácí na tu Urzu jenom 200 goldů v netvortu, takže prostě fakt ten rozdíl je smazaný.
A to je přesně to, o čem jsme se bavili ze začátku, jo? Že sice je fajn si vyhrát ty linky, ale je potřeba myslet na to, že v tom midgameu, kde většinou rozhodují spíš nějaký komba, nebo a nebo fakt musíš být totální mák a ty roamy a ty rotace trefovat přesně a mít štěstí na to, že se někde někdo zapomene, ideálně klíčový hrdina se zapomene. Tak to jim úplně nevyšlo, no. Hlavně Aliance se k tomu Rushanovi fakt nedostane bez toho, aby vyhrála nějaký fight a vyhrála teď pro ní znamená i klidně, že se zbaví jako jednoho, dvou hrdinů. Je tam Smoke. A Urza, oh, Lodo je hladovej a vypadá to, že by si pánovi Rushanovi chtěl přijít. Oni pro něj jdou. Jabíčka ví, že když teď zabijou toho Ursu, tak Roche je jejich, takže to zkusí. Nevypadá to, že by z tohohle měl Loda utíct, teď je navíc potřísněný tím poisonem, ale je pod věží, kam mu může jeho tým portit. Přiskočil Dendy, ten se okamžitě rozkočil, jeden port byl zrušený, takže Lodu v tom víceméně nechali, on stihnul použít rýku. A otázka je, jestli to bude stačit, ulti je taky vyhozená, takže Loda už toho moc nemá, čím by si mohl pomoct. Je tam ale puk, hezká ulti na dva. Silence na 3, skáče tam ta káska, kde je Varda, kdyby tam byla, tak si myslím, že by minimálně jednoho z nich zabili. Nakonec spousta povyků pro nic, protože jak Loda, tak všichni z týmu Navi z toho vyběhnou ven. To já tam fakt stačilo, kdyby tam někdo z Aliance naportil ještě k tomu pukovi, teda mohla to být totální tragédie pro Navíčka. Jo, ta counter iniciace od Sfora byla dobrá. Teď tam Aliance navíc probíhá pod tou Observer Vardou, takže Navíčka ví, že už jsou tam ve více lidech a nechtějí se s nima prát. Odnesli si té jedničku, když už nic jiného, to jim stačí. Luna si může jít sfarmit ty Ancients taky a neměla by je tam zbytečně dlouho suši, protože kdyby náhodou prohráli fight, tak to je mlsání pro toho Bristlebacka. A Bristleback už bude mít za chvíli hlavně mekáč, že to bude zase další prezence do Massfightu, která bude Aliance vyhovovat. Oni fakt totálně mobujou teďka, všichni, ale víš co, i ten Kotl farmí, i ten Bristle farmí, ten Urza farmí. Nedělá nic jiného. A Loda to zkusí, Loda blinknul teďka do rošpitu a zkusí svoje štěstí. Na cestě už je ten creep, uvidíme, ne, tohle nestihne. A Loda si dělá diffus mimochodem. On to viděl, tak mně to přijde rozumný, jako, víš, my jsme se o tom bavili, že už takhle to má dost těžký, takže čímkoliv čím si můžeš pomoct, aby si odnesl ten solo kill, to je nejdůležitější na tom Ursovi, ty nechceš, aby se ti stalo to, že skočíš do fightu, vyhodíš to kombo a nezabiješ ani jeden ten z těch targetů, který tam máš. To já si myslím, že čistě teoreticky ale on, tohle, si tě, to... on si tím možná bude sundavat ten face edict. Je tohle trochu bláznivý? No tak Loda nevidí přes shield, no. Nebo on možná se snaží vytvořit prostor, protože zbytek týmu Aliance byl na midlu a možná, že myslel, že vybejtí nějak Navíčka k tomu, aby opustili tu věž, nebo se někam vydali a na bejtinu je, Dendy přiskočil do 4 hrdinů, okamžitě se rozkočil, aby mohli pokračovat dál, problém je, že Loda nemůže zabít toho Shadow Demona, od toho se nakonec postará Ake, Loda teda rozhodl, že půjde pro tu pandu, to nevím, jestli je nejlepší target, protože ona se stejně za chvilku složí dohromady. A taky tam navíc přijde o život, než se stihne panda složit. Teď tam přeskočil teda Espor, ale ten bohužel chytil pomalu každý nuke, který mohl. Varda pěkná, problém je, že střílí do té pandy a tý to nic nedělá, nakonec se postará o Orekla. Teď otázka je, co bude s tou Lunou, až jí skončí ta ultina od Orekla, umře. Damage stačila, Dendy bez, oni nemají žádný stun, takže z toho Dendy teda odportí. No, najednou se otevírá cesta k Rošanovi opět. Jako kdyby tam nebyl ten Roš, tak to takový, nevím no, Loda se musel buybacknout, což určitě nechtěl. Jo, to jsem si ani nevšim, jo, on tam vlastně umřel to. Loda se buybacknul, no, jestli zabijou toho Roše, tak je to OK, pokud je teďka ušaškuje tam artstyle tím Shadow Poisonem, tak to není zase taková výhra pro Alianci. Je to samozřejmě pořád vydělali víc na té akci, jo? To zase nenechme se zmást, oni jsou, oni můžou být rádi, že to skončilo tak, jak to skončilo. To počkej, vydělali na tom, já jsem neviděl rekapitulaci, ale jestli se teda Loda buybacknul, to já bych řekl, že to buď skončilo nějakou remízu, nebo že na tom dokonce Aliance možná i prodělala, ne? A pozor, ale počkej chvíli, no, protože je tam smoke ze strany Aliance. Možná, jo. Artstyle je evidentně oblíbené. Stihl schovat.
Nakonec to teda dal, otázka je, co s ním bude, až se objeví zpátky. Mezitím Dendy loví Akeho, ten mu dal ten manalík, takže on se nemůže rozkočit, nemůže už ani šlapat, ne že by na rozkočení měl cooldown. Voda si pro něj dojde, nebo aspoň tak vypadá zatím. Má trošku problém teda přes tu pasivku a přes to pivo, který dostal na hlavu, ale nakonec to zvládnul. No a to jsou ty staky, které měly být sfarmený, protože jak jsme se o tom bavili, ve chvíli, kdy navíčka prohrajou ten fight, tak to odevzdají tomu Bristlovi. To je... Děkuji, život je těžký, ale ty staky tam byly fakt dlouho. Tohle je něco, co my nazýváme matu efekt, mimochodem. Ano, tohle jsou matu staky. Oh, S4 skočil pro 3 do zádu. Nestihnul teda Silence na tu lunu a možná ho to bude stát život. Nestihnul si ani sníst ten stromek, který si tam hodil. Mezitím jeho tým teda pokračuje dál, protože ví, že navíčka jsou bez Dendyho, zabili toho Furiona, ale Luna už stihla vypustit svoji ulti. Ona na to fakt umře, oni nemají žádný heal, kterým by mohli zachránit v tomhle stromu. To je hrozná škoda. Já si myslím, že v některých těch akcích by to bylo zachránitelné. Kdyby měli nějaký meka nebo víc uren, nebo já fakt nevím. A ta urna, víš co, to můžeš dát jenom po té akci a ty potřebuješ healovat fakt při ní, jo? A já vím. Ona má, ty jo, ona dokonce má i tu dominátorku, takže nějaký healek tam musel aspoň dát. Aspoň to meka, no. Víš co, kdyby měli, tak si myslím, že už to bude zajímavý. Takhle, oni sice koupí čas, ale ta Luna stejně umře na konci. No, tohle mimochodem ta akce byla relativně vyrovnaná, co se rekapitulace týče, ale pořád to skončilo vítězstvím pro Alianci, protože oni si z tohohle, z tyhle přestřelky odnesli Roshana, což jsou zase další peníze a zkušenosti pro tu Urzu. Pojďme se podívat, máme 21. minutu, jak se to projevilo na grafech, ty poslední přestřelky, které proběhly. Aliance 4000 goldů v jejich prospěch, takže aktuálně míč na jejich straně, co se zkušenosti týče, tak tam velice podobný, jakých 5-6 tisíc zkušeností navíc, o který tyhle ty krysí aliančáci vyhrávají. Zatím jako dva klíčoví hrdinové pro Aliance a největší damage dealeri mimochodem v těch posledních třech velkých akcích jsou vždycky Pukavič Doktor, takže jsou dva hrdinové teďka nahoře. Dendy rozhodli se navíčka bránit tu věž, Dendy už se teda rozkočil po tom, co přiskočil pod tu věž. Vyouloval Bristla, aby ten tam nemohl chvíli stříkat, tím separovali lodu od zbytku týmu. Oni si sice postarali o Furiona, ale to vypadá na trade za toho Urzu. Urza měl Aegis, takže se vrátí zpátky a Aliance bude moct pokračovat. Oni najdou toho Dendyho, který nestihnul odběhnout dost daleko. Káska tam přeskočí jenom mezi creepama, ale z toho Dendy rozhodně se domů nedostane v pořádku. Ještě tam byl Ake v lehkých nesnázích, ale ten má za sebou celý tým a naopak navíčka jsou ty, co teďka doplatí na to, že se rozdělili a tak pomalu se stahovali. Já si myslím, že bylo na čase ditchnout Dendyho a zrušit celý ten tah na obranu té jedničky na vrchní lince. Navíc ztratili tři hrdiny té jedničku a vypadá to, že té dvojka padne taky už bez nějakého dalšího boje, protože navíčka na to nemají teď jak odpovědět. Jak je na tom Luna? Luna má sice účko, ale o tohle už se nebudou 100% chtít prát, takže jednoznačný vítězství pro Alianci, aspoň si protáhlý akce. Stihli to aspoň vyměnit za nějakou věžku přes toho generála, nebo ne? Ne, generál tam naportil de facto chvíli po tom, co tam skočil Dendy a on vlastně umřel jako za normálních okolností by to nebylo tak hrozný, protože oni by tradili Furiona za Urzu a to si myslím, že s tím se ještě navíčka jsou schopní prát, ale samozřejmě Urza měl ten Aegis, zatímco Furion ne, takže byla jenom otázka času, než se Aliance dohrne zpátky k nově narozenému Ursovi a pak už to byl válec z jejich strany, no. Mimochodem, po téhle akci teda Ake dodělal ten Aghanim, takže zase ten timing je stejný jako tu minulou hru. Nějaký 25. minutě, až začne den, tak se obávám, že se bude navíčkům hodně, hodně těžko prát v těch fightech. To, víš co, já mám pocit, že to dost neguje třeba tu pandu, protože ona bude dělat nějaký disruption, může vydisablovat toho Bristla, jak jsme viděli v tom posledním fightu, ale ta trocha damage, co ona tam rozdá, tak to vyneguje ten kotl prostě jednou waveou. A vzhledem k tomu, že navíčka mají spíš babysitovací supporty, než ty nukovací, tak jim v těch akcích chybí damage.
ten Furion je zatím moc velký papír a dost nevybíravě si hledá ty pozičky, do kterých portí. A ta Luna na to sama nestačí. Takže jako oni opravdu potřebují to líp skloubit dohromady. Tak hlavně jako navíčka už teď musí možná, že teď dojde k tomu kloubení. Dendy má ready ulti, skočil tam, hnedka přijde to rozkočení. A rozhodli se tentokrát začít na tom Vigiluktorovi, to by byl superový target, kdyby se jim podařilo zbavit. Kde je Furion s tím Silencem, aby ho byli schopni ňuknout dolů. Furion už je mrtvej. Okamžitě ho tam našel Lode na straně a zbavil se ho dřív, než stihnul vůbec použít tu Orchidu, teda on ji použil, ale možná, že napůka kvůli counter iniciaci. To už je teďka jedno, akce pokračuje dál. Loda vytažený v problémech, mohl tam umřít i ten Vigiluktor, ale ten se nakonec přehýloval. A už tam jede ta vlna, ta nestihne teda healnout Bulldoga, ten je jediný z Aliance, který se tam zapomněl mezi těma čtyřma hrdinama. Mu zapomněl, všichni ostatní utíkali, protože vypadali, že umřou, ale Bulldog jediný utíkat nemohl. Puk se snaží counter iniciovat, další kolo se Aliance rozhodla, že tam ještě rozjede. Dendy přišel o veškerou manu díky manalíku, takže ten tam doběhne jenom sekat. Manu teďka dostal, takže by mohl ještě jednou šlápnout, což by mělo stačit minimálně na double na Lodovi a právě EGMovi, který se tam naskytli. A nakonec, ještě teda S4 si tam vybere kill, ale myslím si, že umře, protože neměl absolutně jak se bránit Furionovi. A teď si nejsem jistý, jestli on se fakt buybacknul nebo nebuybacknul. Ne, nebuybacknul se Furion. Vydělali na tom jednoznačně navíčka 2400 goldů, takže akce, který konečně tyhle ty kluci ušatý vyšly velice dobře. A přitom nezačalo to pro ně vůbec dobře, jo. To bylo tam zase, Dendy skočil s tou ultinou, ani nebyli schopni nikoho zabít. Tak hlavně přišli hned o toho Furiona, úplně instantně. No ale... A pozor nahoře, Furion teď vypadá, že vrací úder a Ake má na sobě Silence, skočil tam dokonce i Pandiák, takže z tohohle se nedostane, co Furion bude chtít portit pryč, má invis, kdyby chtěl, on portí. Navíc Brewmaster, teda ten si taky bliknul do řitě, portí pryč. Káska stihne to. Ne. Tam neviděli, jo. Tam neměli jak vidět. Dobře, klid. Klid. To chápu, on tam neviděl, takže tam nemohl hodit tu kásku. Ale přišel tam ten scan, kdyby náhodou tam ještě někdo stál. No, oni přišli rychle od toho Furiona, ale já jsem myslel, že třeba stihnou zabít toho Vigiluktora. Víš co, ten Vigiluktor měl umřít dávno, dávno předtím, než umřel ten Furion vůbec. To bylo potom, že oni rozjeli Viče, nestihli ho zabít a pak si Aliance všimla, a tamhle nahoře zase stojí Furion. On nějak odmítá stát za tím svým týmem a portí furt dopředu, tak ho prostě si jdem jak psáno. A já jako chápu, že generál má tu roli těžkou, jo? Že oni chtějí, aby portil víc dopředu, aby tam byl schopný dát ten silence někomu, ideálně teda tomu Pukovi asi, ale on za to dost často zaplatí životem a jak jsme se o tom bavili předtím, on je pořád jeden z hlavních zdrojů damage pro navíčka. Jo, ale Jance se opět hecla a jde pushovat, mají, a Garen na tom kotlu je mají, veď, mají, takže oni můžou, mají dokonce i mekáš, takže healku je tam relativně dost. Tak oni mají meka, vymaxovaný od Witch Doktora, mají tam vlnu od toho kotla. Navíčka se nesmí dostat do toho momentu, kde vpr... O, pozor, tady je nějaký moment, ten se stihlo rozkočit, takže teďka možná counterinicia se ze strany navíček. Vzadu se zase zapomněl ten Bristol, má sice BK, bo nevypadá to, že by mu to mělo pomoct proti tomuhle tomu. Witch tam sice vytáhnul zajímavou vardu, ale navíčka z toho se dostali tak nějak beztrestně. Puk si tam ovšem vybral double na těch supportech a to je mizerná situace pro navíčka. Teďka S4 jako musím smeknout, protože měl je sice připravený od té Witch Doktorový vardy, ale skočit tam mezi pět hrdinů, který byl ještě naživu, stihnout si tam vzít ten double a potom utíct pryč a zaměstnat tu Lunu, to teďka vyhrálo Alianci ten fight. A samozřejmě fakt, že navíčka toho naházeli hodně do Bristla, který ho zabíjeli nejen dozad, ale přes BK. Jako, chápu, že to není tvůj nejlepší setup pro ten mass fight, ale myslel jsem si, že po tom, co zabili toho Bristla, takže minimálně buď zabijou jednoho hrdinu a stáhnou se, nebo že je Aliance takhle nepotrestá. A jedna strana hnedka dole. Navíčka už na tohle asi nestihnou nějakým způsobem odpovědět. No ale tohle je ten scénář, do kterého jsem říkal, že by se navíčka nechtěli dostat. Jejich štěstí je, že začala noc, takže teďka ta vlna aspoň nehýluje a Aliance ztratila ten vision. Protože bejt teďka den,
tak si myslím, že navíčka můžou psát GG. Bez těch ultin to nemůže. Dendis košel dopředu. Tam to už nic nebude. Schování od toho Shadow Demona. EGM má nakročeno, Jaganimu. Už jenom nějakých 250 goldů mu chybí k tomu, aby tam rozdával ještě trojnásob bolesti. Nebo čtyřnásob? Čtyřnásob. No, takže pojďme se podívat, jak se nám tohleto podepsalo. Dejo. Portne, Furion! Tohle je smutný příběh pro tohle generála, jelikož vypadá to, že už nemá žádnou armádu, která by ho obránila. Co ty grafy? 10 000 goldů pro Alianci, takže ty si asi docela veselé pískaj. A co se týče zkušeností, tak 12 000, takže jednoznačně teď si myslím, že Aliance je spokojená s vývojem událostí. V té akci u toho Secret Shopu, jo, dva největší damage dealeři, Kotl a Puk. No. Nepodcením Kotla, man. Jo. Tam... A dvě vlny, jo, k tomu stačily. On opravdu Aki vytáhnul dvě vlny, které trefily čtyři hrdiny. Takže... Spousta damage, který nechceš dostat. Navíčka... Ani si to ani nemůžu dovolit, protože jak jsme se o tom bavili, jo, nejhorší je, že oni nemají fakt absolutně žádný heal, jo. To je po dlouhé době, co vidím lineup, který normálně nemá žádný self heal a oni doslova potřebujou, aby ta akce skončila rychle, anebo aby nedostali moc damage z té vardy a z těch vln, protože jakmile oni něco dostanou, tak oni to nikdy nevyléčí, žádný z těch hrdinů to nevyléčí žádným způsobem. A to Rakla bych úplně nepocenil jako takhle, on může postavit na nohy jednoho z těch hrdinů, no. Máš pravdu, jakože to bohužel nevyléčí jako globálně nebo hromadně. K tomu budou potřeba minimálně aspoň to meka, ale i to meka, jestli přijde do 5 minut, tak už to bude relativně pozdě, protože ty hrdinové už mají tak velký HP pool, že to bude relativně irrelevantní. Nicméně, to co aspoň může trošičku zvednout fanouškům na náladu je to, že jim se podařilo snažnout teď Roshana, nebo snažnout vybojovat si ho. Mají teda Cheese a mají tím pádem i Aegis. Aegis je na Luně, Cheese je na Dendin, čili na Brewmasterovi, takže minimálně mají velice dobrý boost do dalšího fightu, který by ještě mohl obrátit tu hru v jejich prospěch. Myslím, že je na čase, aby Loda dodělal ten Vladimír, když by se mu to hodilo, aby využil oba. EGM na midu byl trošku vepředu, on tam není žádný anti-invest, takže tohle to nebude pokračovat. Oba efekty z těch itemů. Tak ještě, vlastně nemůže mít tu Culling Blade, on potřebuje proti lesákovi, proti flíkovi. Když jsme u těch itemů, tak jenom v rychlosti teda pak dodělal Shivu a má k tomu Eldiku, je tam Aghanim na tom Kotlovi, je tam teda Diffuse BK a Dika na Urzovi, stejně tak dodělal Aghanim Scepter ten Witch Doctor a Bulldog Tlustej Bristleback má teda Guardian Greasy, BK, nebo Vanguard, teď si ještě koupil klouku, mohl by z toho udělat klidně pípu, kdyby chtěli. A musím říct, že teda Aliance se hodně spravila po těch dvou posledních akcích, no. S těmhle se opravdu blbě pere navíčku. Na straně navíček tam to není zase tak zajímavý. A pozor, nahoře, Puk tam rozjíždí ještě generála, nakonec to nic nebude, on si popnul invis, že jenom ho tak poškádlil. No, on asi tam skočil možná pro kill, rozhodl se jít pro artstyle a ten mu stihnul dát tu ulti, ještě by se mohl schovat, nebo ne, nemohl by se schovat. Dropnul gem mimochodem, teďka je tam pěkná varda od toho Witch Doctora, to tam nikdo nenajde, takže ji vytáhne celou. Navíčka se v tomhle tom nemůžou prát a musí se stahovat naspátek mezi tím, co tam běhá Bulldog a vybírá je spolu s S4em. A na tohle to Sonejko 100% umře, otázka je, co bude s Dendim, až mu skončí, ne, oni jdou pro tu Lunu. Dendim nic nebude, ten si uklidil svého panďáka do bezpečí, ale Luna tolik štěstí neměla. To přestává vypadat dobře s navíčkama. Myslíš si, že situace není růžová? Já jsem se ani nestihnul teď dostat k těm jejich itemům a já jsem chtěl říct, že oni ve skutečnosti toho moc nemají ve srovnání s Aliancí, jo. Tam opravdu je třeba zvláštní, že artstyle s tím Shadow Demonem má to samý, možná ne-li víc než ta panda, aspoň jako na oko se to zdá.
Tam opravdu jediný itemy nějaký má ta Luna a ten Furion, ale Furion je moc velký papír na to, aby ho mohl využít plně. On musí si dávat velký pozor nebo umřít okamžitě. Teďka Aliance jde hluboko do té báze, ignoruje té trojku a ty T4, co jsou u trůnu, chtějí tam sebrat nějaký kill, to se jim nepodařilo. Navíčka teďka pěkná defenzivní práce, uhájily ty hrdiny všechny a můžou se healovat pod fontánou. Navíc jim to koupilo nějaký čas, který budou mít na to, aby pobránili tu vrchní stranu. Věž je pryč, takže teď už jsou tam jenom holí Raxi. Ake tam tahá ze zádu ty vlny, který bohužel pro Navíčka stále healujou ty hrdiny a oni nejsou schopní se skrz tohle to prokousat. Vždycky, když už to vypadá, že dají Alianci nějaký damage, tak tam dojede ta vlna a zase ty hrdiny topne. Takže pomalu Navíčka ztrácí jednou hrdinu po druhém. Přichází tam ještě buyback od Tendio. Nevím, jestli ta panda je to GG. Má akorát ulty, ale je to GG. I Navíčka už si uvědomili, že tohle je GG. Ty poslední dvě minuty stejný jak v té první hře, jakmile prostě ty přijdeš o ty velký ultiny a preš se s tlustýma hrdinama, který se ti takhle permanentně healují a mají tak neuvěřitelně velký množství toho self-healu. A to je už nezlomitelný scénář. A to je prostě jeden ze stylů Aliance, které já takhle vnímám a oni jsou si toho moc dobře vědomí. A ví, že jakmile se dostanou do téhle situace, tak je to šachmat pro soupeře. Takže zase Alianci se nakonec podařilo teda utrápit Navíčka. Odnáší si vítězství v téhle sérii 2-0. Já, kdybych na začátku té série směl tipnout, jak bych typoval výsledek 1-1, protože jak jsem říkal na začátku, myslím, že tyhle dva týmy jsou velice vyrovnaný v aktuální formě a i tím stylem, který hrajou, myslel jsem si, že jednu tu hru je Navíčka opravdu přejedou na tu jejich fluidní hru od začátku do konce a na ten snowball efekt, který oni umějí rozjet. A to se jim tady úplně nepodařilo. V téhle hře to bylo extra náročný, protože tady je potřeba si připomenout, že jak jsem bashoval Alianci za to, že neumějí tu laning fázi, tak tady si ji vyhráli. OK. Velkou roli v tom hrála ta cheesy strategie, kterou zvolili, že poslali na začátku Witch Doktora s Urzou do Rošpitu, aby snečnuli Roše na prvním levelu, což se jim podařilo, z čehož měl Witch Doktora Bristol 2,5 levelu hned do startu, když přišli na tu linku, tak čtyřikrát v řadě zabili toho, ne Furiona, ale no, toho Furiona. On tam vlastně byl a pak teprve se přesunul do toho lesa. A to si myslím, že Navíčkům dost zlomilo vás. Oni neměli moc jiných linek, co by mohli gangovat, neměli úplně nejlepší setup na to gangování. A pak se nedal dlouho ani zužitkovat ten Furion. Navíc byl permanentně pod fokusem toho Ursy nebo někoho, kdo se tam k němu nachomejtnul zrovna. No a jestli se za celou tu hru dali napočítat 2-3 akce, které se povedly Navíčkům, ale zase jo, povedly. To nebyla to taková žádná úžasná výhra. Tak to bylo příliš.